Jo. Najdi, že jsi tam úplně zbytečný, kamaráde. Tak, určitě. Neporazili jsme pancíř.
Jít do prdele s tou Artinou, ty sedáčí. Jako vážně. Ztrácíme rychlost. Oheň je uhašen. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Jděte do prdele s tou Artinou, ty vole. Prej moc kempím, říkal VGčko. Jo? Pojde. Zase tam jedu sám? Tak určitě.
Tak určitě. Co kluci, a budete něco hrát? Jdi do prdele, jsou Artinou ty sráči. Počkej, jako tady mě někdo svítí? Aha. A co vy tam v rohu? Budete něco hrát nebo takhle tam koukáte? Jak se to hraje? Zakempíme na čaře a budeme koukat. Jo, v pohodě. Necháš mi otočit ty čuráku? Ty vole, škoda. Dělali si srandu země?
Tak, ještě tady potřebuješ goldit, tak samozřejmě, pojď. Halo? Kam jedeš ty čuráku? Proč jsi začal couvat? Tak seš kokot? Ne, mám posledních 140 HPček, tak začnu couvat. To ti pomůže teďka, no? Super. To ti pomůže. Útok. Emiliano. Tak kde ho potkám? A tři artiny, jděte do prdele, ty vole. Kolikrát dostanu od artin? Od všech třech? Tak, samozřejmě, pojď, Artinko, pojď. První. Nechaj ho, kamaráda. Renegade, dobře to hraješ.
Do prdele, dělo. Neser. Arta, pojď. Jo? 29 z boku, nešla skrz pancíř. Chápu, mám tam malou penetraci. Důležitější. Ještě 20. Jdeš, kamaráde? Jste tam dva? Můžete mi říct, na co čekáte? Haló? Proč jsem nemohl skopit teďka? Z jakého důvodu? Ečko, lajta, šup. Jako vážně. Neprorazila. 256 je malá průbojnost, Kali. Je malá průbojnost. Tak, určitě. Jako opravdu potřebuješ tady goldit, ty sráči. Vole. Pak seš. Tuk tuk. Tak kde ho najdu? Tak tady jsme byli, ne? Já bych řekl, že bude v rohu schovaný.
Tak to bych svítil asi, ne, kokote? Jo, tam je, vidíš to. Ty brďo. Nějaký polámaný. Ponoční. Sleva na vozidlo, dík. Tam potřebujeme ty pasy. Dost. 6 000. Čau, čau. Málo. Utratil jsem, no, trošičku. Pusti mě, kluci. Pust mě. Máme kvalitního lajta. Jo, jo. Tak jsem si zahrál. Jo, tady nikdo není, rozměrnu. Chápu. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Jo. A tu věž jsem střílel, vlastně jo. Máte pravdu. Takhle se to hraje. Jeden tým vlevo, jeden tým vpravo a doprostřed nikdo. Ne, 150 jsem kupoval. A napadlo to tam pěkně, no. Pět lidí, jo, takhle. Tady máme proti sobě kvečko,
44, ojko. Ty vole. Ahoj. Zastřelil jsem si celkem.
Emblemy na prd. Co 6000. Ne. Já si to nechám stejně. Tak na to tak koukám, tak se asi budu vracet, že? Brzo. Jeď do prdele, ale ty říku. A co dál, kluci? Thank you.
Tak samozřejmě. No já vím, že tam máš zásobník. Jej, do prdele jsou artinuty, stačí. Jste tady dva? No, no to, aby se ho trošku pokryli. Já tebe vidím. Už jsem to mačkal. Jo jo, čau čau. Jo, jo, to je přesně ta mapa, kterou jsem chtěl. Evančo. A do města nikdo? Chápu. Město je zbytečný. Město je naprosto zbytečný. Dobrý den.
To je, kamo. Trojti! Super práce, týme. Díky, díky. Tak jsem si zastřelil aspoň trošku, na chvilku. Bez Atin. Oh. Jsem byl asi hodný. Kadí vytkatka veso. To Ečko mi tam bude srát určitě. Tak určitě. Jo, já tady zas jedu sám, chápu. Kavedvojka, no to není úplně pomoc. Určitě. Pojď, Harkat. Pojď. Nevidíš ho?
kufnice nečekaně. No, a pomalu. A pomalu můžeme zpátky, ne? APčko na KV dvojce. Uvidím je. Uvidím toho malého sráče. Je, to byla škoda. Tak určitě. Ošlišujeme ty si třeba to, že máme na základně. Tak samozřejmě. Dík. Jedna se nám vypadla, tak budeme útočit dál, ne? Však pojď kluci, takhle se to, přesně takhle se to hraje. A střelenu mám. Zničit pět, tady máme co? Zničit 10. OK. A jak na ty artiny? Vypadá úplně špatně. Dva lajti. Vaše pomoc. Vyrážíme.
Tak jeď, jeď do prdole. Kluci? Nejezdí tam. Hahaha, jako vážně. Nezapomeň godit, sráči. Jdi do prdele. Když už vám to tady tlačím, můžete nahoře zabrat? Děkuju. Jdeš? Jdi do prdele s tou Atinou. Počkej, když mě tam pusíš, kamaráde, tak ti aj pomůžu. Uni. Uni. Dobrý. Máš tam ISko, kamarád? Ne, nic. Zasáhli nám munici. Jeden z našich pásů je poškozen. 14 to jde. Nějaké boli budou. Perlovka. Hmm.
tři heviny. Tak co tam bude? Pávo? Veze to? Oničko jsem zrovna... Jo, dva není nic, v pohodě. My nemáme atinu? Máš kvalitní tým, který tě rád podrží. Ty vole, ty máš takové štěstí. Tortinu, pojď. Teď jsem měřil jako kam. Přesně. Tady končíme.
No. Ale ne, tady se chci podívat. Mám to říct, moment, jestli to ještě, počkej, jak to tady. Počkej, tady tohle panáčka. A dáme tam. Útok. Tady zrovna se mi moc nechce. Je, to byla škoda. Jděte ale do prdele. Jako vážně? Tyhle.
Ne. Žádné bránění, tak se to dělá. Nejlepší obranný útok. Já budu se krčit někde v rohu. Kolik máme? Půl čtvrté? Jsou artiny. Je požadována vaše pomoc. Ano, ano, usiřitím.
Já zase nesklopím dělo, ty vole, tady. Ale hrajte, kurva, hoši, něco v tom rohu. Ne. Hlavně, že tam máme dva tanky, že na tom kopci. Haló, kluci. He, nic? He. Můžete to tady kurva spotnout? Ne, budete tam čumět, pičo. Úplně na hovno. Neprostřelím ani barák, super. Haló? A můžeš mi říct, proč střílíš zase jenom do mě, ty vole?
Jako vážně. Co tady bude stát, ten Super Hellcat, anebo kavečko? Ještě jeden takový zásah a je po ní. A jo. Vozidlo zničeno. Tak, takže Super Hell. Se 3000. Tady nám schází kolik? 72 plus 84 za ukurveně. To jde. Čína palba. Ještě 3 tanky potřebuju zničit.
Tak opravdu zase nikdo, ty vole. Má smysl tam jet? Sučko, stůj. Pokud ty... Ahoj. Arta. Zaměřuje. Letí. Ty vole. Tak kluci. Bavám se, že já ti už moc nepomůžu. No lajte, tak dělej svoji práci, do prdole. Dobrá práce, lajte. Sedu na vás. Škoda. Dík. Máme je. Jste tam tři a jednoho. Gratulace.
Ježíme, tak tam najed, tak zemřeš, no. Ten bude nahoře, krásné. Svítím, takže je někde tam. Padáme odsud, tenhle tank to koupí. Jak jsou, kluci? Už víte, kde jsou, tak... Utopíš se ve sportovní chování. Nazdar. Escape. Jestli 40 tisíc vyděláno dneska, to jde? Není špatný. Tak, komu to přepošlem? Někdo normální?